Takže zdravím vás, dneska si ukážeme, jak vytvořit rádio ve hře MTA San Andreas pro roleplay servery. Tak pustíme se do toho. Tudíž začneme tím, že si stáhneme streamovací aplikaci Winamp. Winamp je aplikace, přes kterou vlastně budete pouštět hudbu do MTA. Odkaz ke stažení vám hodím když tak do popisu videa, nebo stačí, když napíšete do vašeho vyhledávače Winamp Download. Poté vám do popisu hodím Shoutcast do Winampu, který vám umožní spojit Beatzone a Winamp a tak i do MTA, což kliknete zase zde pro stažení. Dále, jak jsem již načnul, budete potřebovat Beatzone účet. Beatzone účet je úplně jednoduchý založit, stačí e-mail, heslo a máte účet. Vy se objevíte takhle na domovské stránce, kliknete sem a dáte Shoutcast Hosting. Poté je důležité si nastavit váš Winamp, teda Beatzone. Půjdete do nastavení a zde si vyplníte hlavně heslo pro přístup do administrace portu a heslo pro přístup portu. Já tady mám speciálně pro tohle video 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Poté, co jste vlastně stáhli Winamp i ten Shoutcast, otevřete Winamp. Budete to mít takhle prázdný. Já už tady mám písničky, takže já to tady mám celkem plný. Půjdeme do Options a půjdeme do Preferences. Zde si jedete dolů na Plugins, kde si najdete do kolonky DSP Effects a zde potom Nullsoft Shoutcast, který rozkliknete. Opět já si to pro tohle video vymazal všechno a ukážu vám jak na to. Tudíž půjdete znovu do Beatzoneu, kde si skopírujete vaši IP adresu. To si hodíte do Winampu a samozřejmě port oddělíte do portu. Port z IP adresy smažeme, nám tam nepřekáže. Poté heslo. Jak jsem říkal, neplést tohle s tímhle, tudíž stačí napsat jenom zadej heslo pro přístup portu. V mém případě teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, když naklikáme. A poté vás tady v directory může chtít po vás jméno, tudíž vyplníte jméno. A já doporučuji do URLu dát www.beatzone.eu. Tudíž, pokud tohle všechno máme již vyplněno, tak to stačí jenom otestovat. Tudíž půjdeme znovu do Shoutcast hostingu, kde dáme spustit. Napíše nám to připraven a potom půjdeme do Winampu, kde dáme Connect. Rádio se nám připojilo, tudíž víme, že Winamp s Beatzonem fungují. Doporučuji mít zaškrtnutý autoconnect, v tom případě pokaždý, když zapínáte Winamp, se vám rádio automaticky připojí. Tudíž, když máme Beatzone spojený s Winampem, stačí už jen to dostat do hry. Je to hodně jednoduchý s tím, že skopírujete jenom tenhle odkaz a dáte https:// a za to takhle Shoutcast server. To skopírujete a půjdete do hry. Zmáčknete F10 a půjdete do zprávy rádiových stanic. Zde kliknete na stanice hráčů a přidat stanici. Přidání stanice stojí herní kredity, což je na každém RPčkovém serveru a myslím si, že s adminem se rozhodně dokážete, nebo určitě u nás se dokážete domluvit proto, abyste dostali kredity na rádio. Tudíž do IP stanice vložíme to, co jsme si skopírovali, tudíž https beatzone.cz port. Takhle. Potom si dáme název stanice. Já dám třeba Turkošovo pecky. Nicméně já už rádio mám vytvořený, když se kouknete zde. Poté stačí už dát jenom synchronizovat stanice, což vám oznámí, že stanice je aktuální. Poté už jen stačí, když si nastavujete písničky, které vložíte do vašeho rádia, kliknete sem a už si jenom pouštíte vaše písničky.
Takže děkuju za zhlídnutí tohohle videa, tohohle tutoriálu a u dalších tutoriálů. Čau.